všichni, dobré ráno. Já vás straším hned takhle po ránu. Je asi 9 hodin, já jsem se zatím umyla jenom vlasy. Potřebuju kafe úplně strašně nutně. A dneska je ale konečně ten den, kdy se jdeme fotit. Takže jsem to vzala úplně z gruntu. Mám hladoučce oholené nohy. Teďko teda umytý vlasy. Půjdu si dát ještě nějakou masku, abych tam ještě neměla během dne nějaký pupínek. Ale nejdřív potřebuju to kafe se snídaní. Hned po tom, co si vysuším ty vlasy. Kafe. Míra tady už připravoval oběd, budeme mít dneska panenku a já si skočím ještě pro nějakou přílohu k tomu. A během toho koukám tady na bonami, co by se nám líbilo, protože tady je momentálně na Instagramu další slevovej kód. A našla jsem tady úplně nádherné věci, nádherné hodiny, prkínko a ještě hrnečky, tak bych vám to chtěla ukázat. Jako první jsem tady našla tyhle ty bílé hodiny, mají tady takovýhle zlatý stojánek. A oni se vlastně překlápějí ty číslíčka, takže to nejsou úplně klasické hodiny s ručičkama. O to víc mě to zaujalo, ale podívejme na tu cenu, ano. Takže nevím, ještě nad něma popřemýšlím, jestli je fakt potřebujeme. Další, co ale určitě potřebujeme, je tohleto prkínko. Je úplně přesně v tom dekoru, co my máme kuchyň a zároveň tady ladí právě s gaučem, který máme ve spojený kuchyni s obývákem, takže si myslím, že i kdyby to mělo být jenom jako na servírování, takže bude hezký. No a poslední, co tady mám vybraný, tak jsou tyhle ty šálky na kafe, jsou to dvoustěnné sklenice a vypadají takhle. Což my bychom potřebovali nějaký menší hrníček, protože když po nás někdo chce jenom malý kafe, tak to prostě dostane jenom natočený do půlky do normálního hrnku a s tím já nejsem úplně moc spokojená. Tyhle stojí oba dva 319 korun a ještě na to jdu použít ten slevový kód. Zpátky. Měli tam brambory jenom po kile, ale vzala jsem ho teda celý a vypadají takový čerstvě vykopaný, takže jsem ráda, že aspoň i mám. Udělám z toho bramborovou kaši, aby jsme měli k té panence. Míra se postaral o maso a o omáčku, takže to máme dneska takový rozdělený. Možná ještě slyšíte v pozadí zvuk myčky, protože tady už to jede na plný obrátky. Jinak v obchodě jsem koupila ještě čokoládovou bomboniéru, jenom takovou maličkou, abych se trošku zavděčila naší fotografce Janče, protože nás vlastně vybrala na Instagramu, dávala tam takovou soutěž, aby jsme dolů do komentářů napsali, proč zrovna my bychom měli vyhrát. A já jsem tam napsala, že vlastně máme sice postavený domeček, ale ještě není tak úplně kompletně zařízený. Máme to tady v podstatě zatím vybavený nábytkem, ale nic neukazuje, že je to naše. Nemáme tady žádný fotky, žádný obrázky, vlastně jakoby nic našeho. Takže by se mi líbilo, kdyby jsme právě od ní fotky dostali a že bychom si je tady potom vyvěsili. No a Janča na to reagovala tak, že jí to připadá jako hezký, že vlastně vdechne ten život do toho domu, takže my si toho moc vážíme, že vybrala zrovna nás. Určitě dneska budeme i natáčet to focení, já už jsem se s ní domlouvala. A právě abych měla takovou malinkou kompenzaci, tak jsem vzala aspoň tu čokoládu za to, že vlastně nám tohle to umožnila a že to focení vlastně jsme vyhráli. A já už se jdu teďko namalovat, už tady mám všechno sebou
A vypadá to, že se ještě po obědě budeme chystat do vedlejšího města, protože máme zase vyzvednout další balíček v zásilkovně a objednali bychom další dveře od Sapely, protože tady za mnou ještě můžete vidět, že žádný nejsou. A my jsme se vlastně rozhodovali, schválně jsme tyhle ty dvoje v obýváku nedělali, protože jsme chtěli vědět, jestli nám budou stačit futra, anebo jestli tam opravdu dáme pojízdní dveře na zeď. A nakonec jsme se dohodli teda, že ty dveře budou lepší, že ne, že je úplně potřeba, ale že to bude aspoň další odhlučnění, když třeba jeden z nás spí ponoční, tak prostě bude dvojitá zábrana, jak teda od dveří, od ložnice, tak právě tady ještě do obýváku, že to bude o něco kvalitnější spánek. A jestli do budoucna budou nějaký děti, tak další dveře se vždycky hodí právě na tohleto odhučnění. No a dál bych chtěla sehnat ještě někde v Baumaxu nebo v Hornbachu v nějakém takovémhle obchodě, jestli nebudou mít betonovou stěrku, kterou bychom si chtěli dát ještě za televizi. Já teda mám upřímně vybranou jednu značku barev a to je San Marco, ale prodejnu mají v Brně. A úplně nevím, jestli to tady někdo distribuuje, jestli to tady aspoň někdo jako propaguje nebo zná. A podíváme se teda do nějakých prodejn, možná i do nějakých menší, nějakých barev a laků, jestli tam náhodou tyhle ty kyblíčky s barvama nebudou mít. Případně holt vybereme nějakou jinou alternativu. Uznávám, že to dneska zabralo 20 minut, normálně to trvá tak 5 až 10. Dala jsem si radši make-up, protože tady všude mám začervenání z alergie. Tady mi odjakživa vystupují žíly, což je nepochopitelný, ale na těch fotkách nevím, jak moc to Janča bude do jaký míry upravovat, tak aby jsme měli aspoň hezký vzpomínky. Tady už za náma visejí kousky, které si potom vezmeme. Fakt jsme se rozšoupli, máme převážně bílou a černou, takže doufám, že to bude Janče vyhovovat. A teďko ještě jedeme do toho vedlejšího města, už jsem převlečena a jedem pro ty dveře, pro barvu, ještě vyřídit povinný ručení a to je snad všechno. Balíček už máme. Jsme nakonec vybrali, dostaneme asi 30 nový nabídky, aby jsme si vybrali ještě detaily, různý vlastně držáky na to otvírání těch dveří. Akorát je 3:30 a nám volali teďko ještě lidi od kamerového systému, aby jsme přijeli domů, že by nám to rovnou zaměřili, takže jdeme zase zpátky domů, tam si rovnou vezmeme věci a pokračujeme na focení. Malá nebo střední? Od kamer už jsme to měli, jenom jsme se na otočku otočili doma, dala jsem prát pračku, zapla jsem vysavač a jedem konečně na to focení. Nebo takhle k těm stromům, kde nás jsou tady. A jak budete, Míro?
Tak my už jsme na focení. Tamhle za náma je Janča, naše fotografka. Teď jsme se tu točili na fotku. Určitě vám dám někdy příště na Instagram určitě nějaký finální, ale dalo mi to docela zabrat. Mírovi určitě taky, protože mě celou dobu držel. A pokračujeme ještě dál na další fotky. Teď se opřete čelama. Tak, paráda. Je pravda, že tam jsi takhle, no. 10 let jsem takhle, tak to tě poznamená trošku, jo. Dneska říká debilní keci poprvé. Ok, takže debilní keci poprvé. Tak, my už jsme dofotili. Tohle to je Janča. Ahoj. Fotili jsme přibližně, tyjo, no, 2-3 hodinky. 2 hodinky. 2 hodinky, no, určitě. Prošli jsme několik lokací, my už jsme i převlečený, máme to spoustu na výběr. Kdybyste si chtěli zařídit focení s Jančou i vy, tak dole v popisku najdete odkaz na její stránky i na její Instagram, na její Facebook, všechno tam bude připravený. A jak se ti s náma fotilo? Šlo to? No, nebylo to nejhorší. Ne, já si myslím, že na to, že jste říkali, že jste nefotogenický, tak já si myslím, že vlastně jste úplně si to focení jako vlastně zvládli úplně sami. Já jsem jenom svakala spoušť, takže... Ale to musím říct, že je super, že Janča je z těch fotografů, jako kdy vám řeknou prostě, hele, vypadá to líp, když ruku dáš takhle a zkus prosím tě se ještě koukat na ní. Určitě to není takový, že by tam bylo prostě 5 minut ticho a jako cvakala bez si spoušť a nakonec z toho vylezly špatný fotky. Prostě ví, jakým... Ještě uvidíme, ještě nejsou hotový. Ví, v jakém úhlu fotit, řekne vám, jaký pozy vypadají dobře, určitě to nebude prostě nic prkenýho, je to skvělá holka. O, ježiš, já se začnu. Skvěle se s ní povídá, celou dobu je prostě sranda, celou dobu se smějeme, celou dobu si povídáme, je to fakt nenucený, super. To vypadá, že jako si celou dobu povídáme, já jsem tady ticho, tak jako to tak jako odkejvám. Moc krát děkujem. Jo, není zážila. Díky.
Tak už jsme doma. Je 7:45. Já jsem úplně vyřízená, mám hrozný hlad, takže já si jdu udělat teďko něco k večeři. Fotili jsme nakonec asi tak 2,5 hodinky. Průběžně jsme vlastně procházeli přes těch víc lokací, jak už jsem říkala, takže jsme se i super prošli. A mně se to fakt hrozně líbilo. Já jsem se trochu bála, byla jsem nervózní, ale bylo to fakt super a hned bych šla zítra fotit znova. Fakt to bylo moc milý. Já se ale bojím, že tohle video bude hrozně dlouhý, protože jsme natáčeli celý den, plus teda ještě vlastně v kuse to focení. Takže já to tady rovnou ukončím. Jak jsem říkala, dole máte odkaz na Janču, veškerý kontakty na ní, takže já doufám, že se aspoň třeba podíváte, jak hezky fotí. Dole mě určitě potěší palec nahoru nebo nějaký komentář, třeba i jak se vám líbilo focení, nebo co jsme tam měli za pózy a jak jsme tam vypadali a podobně. Uvidíme se u dalšího videa příští neděli a do té doby se mějte hezky. Ahoj.